Dobrý den, nacházíme se na výstavě Ondřeje Kotrče, která je součástí projektu Preview Review, což je takový projekt krátkodobých výstav a máme v plánu několik takových podobných akcí během roku uskutečnit. V principu se jedná o to, že z určitého počtu vybraných autorů se ráno vylosuje jeden výherce a ten má během dne za úkol připravit výstavu s tím, že večer proběhne vernisáž a druhý den je tohle výstava ještě ke zhlédnutí. Potom se sklidí, je to vlastně krátkodobá akce, která má nějaký specifický charakter, který by mohl být vlastně zajímavý. Jednak je to takové jakoby nahlédnutí do aktuální tvorby vždycky toho autora, protože tam nevzniká jako příliš velký prostor k tomu tu výstavu koncipovat vlastně delší dobu dopředu. A takže je to něco, co by mělo vznikat trochu spontánně. Nějakou motivací pro to vlastně tyto akce uskutečnit byla i ten fakt, že program vlastně na celý rok už je připravený a vlastně je plný. A my jsme chtěli ještě do toho už jako plného programu vložit ještě několik takových menších krátkodobých akcí, které budou taky hodně o tom setkání, vlastně nejdůležitější část potom teda bude ta vernisáž. Nám připadalo jako vlastně nějakým dobrým způsobem vlastně osvěžit ten program a jestli umíme vlastně tu výstavu připravit v nějakém krátkém čase, jestli vlastně ty autoři o takovou věc vlastně budou stát, jestli publikum bude mít vlastně zájem se na takové akci vlastně podílet. A což uvidíme také ještě v průběhu, až podle toho, až když se třeba zopakuje tato akce v podobě dalších výstav. Ještě bych chtěl zmínit, že vlastně v tomto prvním díle, který byl takový jako testovací, jsme vybírali nakonec 4 autorů. Byl to Václav Kočí, Natálie Perkov, Katarína Hladeková a Ondřej Kotrč. Ondřej Kotrč to teda nakonec byl vylosován a během dne se teda připravila ta výstava. Tím, že, jak už jsem zmínil, autoři sice dopředu věděli o tom, že budou tady toho projektu jakoby účastní, ale úplně se nepředpokládalo, že ta výstava se bude připravovat nějak dopředu. Čili vlastně ten výběr těch věcí, nějak, který tady vidíme, tak vznikl až během dne. Ondřej Kotrč vlastně dlouhodobě pracuje s několika takovými svými motivy. A zároveň pracuje jako v různých médiích, hodně vlastně ten jeho přístup práci je takový jako experiment s materiálem a s nějakými jakoby základními jako motivy. Jeden z těch důležitých je vlastně práce s formátem obrazu nebo s jeho vlastně nějakým vymezením. Pro klasický obraz je vlastně charakteristické vymezení, jako to pravouhlé, čtvercové nebo obdélníkové vlastně vymezení a s tím vlastně Ondřej Kotrč pracuje dlouhodobě a ty jeho obrazy vlastně nabývají tvarů různých jako mnohoúhelníků, lichoběžníků nebo se dostává vlastně až potom ke tvaru kruhu. A takže vlastně na té výstavě je takový výběr teďka z prací, na kterých myslím ještě bude dál jakoby pokračovat, ale všechny se vlastně vztahují tady k tomu principu, který vlastně nějakým způsobem rozvádí tady to téma toho vlastně vymezování toho formátu plátna nějakými úhly. To si myslím, že vlastně asi takový jakoby jednoduchý nějaký moment toho výběru a myslím, že taky vlastně i důležitý pro to vlastně ukázat, jakým způsobem vlastně Ondřej pracuje, že se jedná o nějaký jakoby kontinuální jako proces experimentů s formou a s materiálem.